Ahoj. Yo, what's up people? Vítejte v dalším vlogu. Dneska probíhá domácí úklid. Tak právě jsem na tréninku Snicker a tady jsou naše eliťácký členové. Takže ahoj všichni, právě jsem tady z Nuky. Tady je Alda. A tady je Anetka. Dneska je sobota a přišel mě navštívit tady Mr. Hui. Zeptám se tě, Huiku, proč jíš bunča zrovna u nás? Ne, všechno jiné je daleko, asi vám nechce. Můžete říct, že máme nejlepší bunča ve městě? Já to věděl. Děkuju. Haló, Huiku mi chutná, říká, že dokonce i po Evropě máme možná... Haló. To je jaký cizinec, to neznám. Prostě nejlepší. Já jsem se chtěl zeptat, Huiku, jak se ti líbí účast, který ti stříhají tady? Perfektní, jo, děkuju. Nic moc. Jak nic moc? Jako jinde nic moc, ale tady dobrý. Ten kadeřík tady se mi zdá trošku divnej, vždycky kolem mě chodí a vždycky se mi divně dotýká. Začal se trošku bát. Proto chodí ke mně. Prostě nejlepší. Poradím vám takový návod, jak mít svek. Za prvé musíte mít step back, za druhé musíte mít česaň chumdo a za třetí nudle. Právě jsem ostříhal tady Lucky Lina, můžete vidět, jak by... Jsou svek! Dneska jdeme do klubu, protože proč? Protože jsme frajeři! Protože jsme frajeři, takže proto jdeme... A jdeme dělat... I say baby, I do this, I thought that you knew this. Can't stand no haters and I... Viděl, právě jsem skončil v práci. A jedeme s klukama se najíst. Kam jdeme? Thai bento. Takhle se... Thai bento! Takže takhle se cítí člověk, když tě někdo natáčí, jo? Ale já jsem poprvé ve vlogu! Kdy začal vlogovat? Kámo, nemůžeš takhle blízko, já ti taky nedám close up. Moc beďarů. Já nemám žádný beďarů. Huiku, uděláme s tobou interview. Zase? Jak dlouho už máš řidičák? Už 5 let. 5 let, s ním je jízda v pohodě. 2 pokuty jenom za těch 5 let. Jenom 2 pokuty. Víte proč? Protože 3 roky neměl řidičák. Aaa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 a